Xiaomi Mi Note 10. První telefon, který má neskutečných 108 megapixelů na fotoaparátu. Paráda, fantazie, něco neskutečného. Ale stojí to skutečně za to? Nechte se překvapit a podívejte se na naší recenzi. Lidi, ruku na srdce, podobnost tohohle telefonu s Huawei P30 Pro se prostě nezapře. Ty telefony jsou jak dvojčata. Stejná velikost, stejně zaoblený displej i stejný záda, respektive podobný rozložení popisků a foťáků. Upřímně, když jsme si tady ty dva telefony vzali ve studiu do ruky, tak na první pohled jsme si nebyli tak úplně jistý, který telefon je který. Takže potom, co Xiaomi obšlehlo svoje nejnovější smart hodinky od Apple, si nejspíš řekli, proč v tom nepokračovat a propůjčili si vzlet od jednoho z nejlepších fotomobilů na trhu. Neříkám vůbec, že to je špatně, celý ten telefon působí opravdu skvělým dojmem, a to i přesto, že díky svojí enormní baterce je trošku širší a taky trošku těžší. Někomu se to v kapse možná může zdát moc a bude mu to vadit, ale osobně vzhledem k tomu, že jsem měl poslední dobou dost velký telefony, tak mi to ani tak nepřišlo. Jo, v ruce, když jsem si ten telefon vzal a hrál jsem si s ním, tak ta tloušťka byla nápadná a byla znát, ale upřímně vůbec mi to nevadilo. Každopádně dole máme jeden silný reproduktor, USB-Cčko a jack pro sluchátka. Takže super výbava jako vždycky, o tom žádná. Jen tady trošku zamrzí chybějící slot pro microSD karty. Když se budu věnovat tomu zaoblenému displeji, tak musím říct, že ten se mi vůbec nelíbil, ale což asi z mých recenzí víte, mně se tyhle ty zaoblený displeje nelíbí u žádných telefonů. Sice jo, na jednu stranu to moc hezky vypadá, ale jinak mi to přijde naprosto zbytečný. Překáží to a ten telefon se s tím ještě hůř ovládá. Zvlášť teda, pokud máte nějakou apku otočenou na plocho a její notifikace nebo ovládání je přesně na tom zlomu. Jako nemáte moc šanci to pořádně zmačknout a dost vás to naštve. Nicméně, displej jako takovej je skvělej, vypadá dobře, má super pozorovací úhly a venku na sluníčku je bezvadně viditelný. Navíc je díky větším rozměrům telefonu dost velký na to, abyste si na něm pořádně zahráli nebo užili nějaký ten film nebo seriál. Čili 6,47 palce, Full HD plus rozlišení a Corning Gorilla Glass 5, máte tady všechno. Teď k tomu, co je asi tím největším, nejžhavějším bodem tady u tohoto telefonu. Důvodem, proč byste si ho vůbec měli pořídit a tak dál. Všichni tady hlásají, že by to měl být neskutečně nadupaný 108 megapixelový fotoaparát. Ale lidi, upřímně, mezi náma, já bych to tak jako žhavě zase neviděl. Přiznávám, že to je doslova obrovský krok vpřed, líbí se mi ta inovace a kam to v budoucnu bude směřovat, ale bohužel ne u tohohle telefonu. Ten Note 10 prostě si myslím, že nemá ten výkon na to, aby ty fotky precizně a hlavně rychle zpracoval. Když budete fotit v klasickém autorežimu, kde se skládají 4 pixely do jednoho, tak máte pěknou fotku prakticky hned. Ale jakmile přepnete do těch nativních 108 megapixelů, tak čekáte třeba 6, 7, 8 vteřin, než se celý snímek zpracuje, a to musím říct, že mě brutálně odrazovalo od toho, abych tenhle ten nativní režim vůbec používal. Protože no, na normální focení to prostě nemá smysl, je to zbytečně zdlouhavý. Nehledě teda na to, že jak normální, tak i ty 108 megapixelové fotky jsou kvalitativně, dá se říct, naprosto stejný. Až by se i ironicky dalo říct, že u toho 108 megapixelů jsou horší. Když jsem se tady pak na tom našem obrovském 4K monitoru na ty fotky koukal, tak jo, musím uznat, jsou krásně detailní a jsou neuvěřitelně ostrý, teda aspoň ve středu, o kterou už je to trošku horší, ale celý ten feeling té fotky je takovej, je to jak sepraný prádlo, prostě jsou bez barvy, jsou bez života a někdy jsou dokonce i tmavší, než by se mi vůbec líbilo. Prostě musím říct, že jsem tady z těch fotek docela dost zklamanej. Na druhou stranu, a takhle mezi náma, Note 10 má skvělý noční fotky, jakože opravdu se mi hrozně moc líbily. Fotil jsem si s přítelkyní noční trhy a upřímně ty fotky vypadají skvěle, a to i přesto, že je večer a je tam hodně umělýho světla. Jo, některé hodně rozzářené části jsou trošku světlejší, než bych si přál, dynamický rozsah v noci taky nefunguje úplně dobře jak ve dne, a taky pár sekund trvá, než se celý snímek zpracuje, ale i tak si myslím, že ty fotky jsou parádní a rozhodně za to stojí. Dokonce bych řekl, že jsou ty fotky možná o trochu lepší než u jakýhokoliv telefonu s devítkový mířady. No a pokud vás potom zajímá, jaký má ten telefon zoom, tak ten dvojkový a pětkový optický zoom musím říct, že je super. Ta kvalita těch fotek je trošku sice nižší a v některých momentech je tam znát šum, ale jinak celkově ty fotky z toho vypadají víc než dobře.
Na druhou stranu ten 50-kový digitální zoom je prakticky nepoužitelný pro jakoukoliv činnost, krom prachsprostýho blbnutí, kdy si náhodně přibližujete a fotíte vzdálené věci. Ale kdyby to tady nebylo, tak si myslím, že se vůbec nic nestane. Posledním foťákem je potom 2-megapixelový makro a upřímně taky musím říct, že pokud by to tady nebylo, tak se vůbec nic asi nestane. Jako stejného a mnohdy i lepšího výsledku dosáhnete, pokud si vezmete dvojkovej zoom a něco s tím budete fotit. Takže asi tak. Jestli plánujete natáčet velkorozpočtový film z dovolený, tak tady na to taky rovnou zapomeňte. Videa jsou totiž dost průměrný až místama špatný. Jak můžete vidět tady na tom záběru z vánočních trhů, tak je tam dost hrozný motion blur, ta čočka to nestíhá a celý video je takový kostrbatý a neostrý. Říkal jsem si, jestli to třeba není tou nocí, ale ono to bohužel není ani lepší ve dne, takže videa stejně jako fotky jsou tady docela dost zklamáním. Rozhodně nemůžu říct, že by těch 108 megapixelů byl nějaký zázrak. Jeho fotky máte ostřejší a detailnější, ale je taky vidět, že tenhle telefon to prostě nezvládá tak, jak by měl. Proto se hrozně těším, až vyjde S11 od Samsungu, která by měla mít stejný počet megapixelů. Jelikož si myslím, že ten výpočetní výkon u toho telefonu bude úplně na jiném levelu. Hlavní domnělou přednost nebo hvězdu celého telefonu máme za sebou, ale teď bych se chtěl věnovat tomu, co je tady podle mě doopravdy ta největší hvězda a přednost toho telefonu, a to je samozřejmě skvělá výdrž a gigantická baterka. Nedělám si srandu, ale tohle Xiaomi mi vydrželo fungovat až 3 dny a to za plného provozu. Což znamená pro mě zaplý data, zaplá Wi-Fi, zaplá poloha, jasna zhruba 70% a tak 2 hodiny denně pouštění hudby a 3 hodiny Netflixu nebo YouTube. Skutečně naprosto fantastický výsledek, za kterým stojí skvěle optimalizovaná, něco přes 5000 mAh velká baterka. Jasně, taky se mi povedlo ten telefon vybít za jeden den, ale to se přiznám, že to byl zrovna víkend a celý den jsem proležel v posteli. Každopádně, kdyby se vám nějakou náhodou ten telefon předčasně vybil, tak máte k dispozici 30W rychlonabíjení. S tím máte za zhruba 30 minut doby to něco okolo 60% baterky, což je super. A jako poslední věc tady máme hardware a systém. Myslím si, že ten systém je tady vcelku jasný. Máme tady Android 9 Pie plus nejnovější nastavbu MIUI 11. I když u té nastavby se musím asi chvilku zdržet, jelikož mi přijde, že je tady tak trošku hůř odladěná a je taková problematická. Sem tam se mi totiž při používání telefonu stalo, že některé interakce trvaly trošku díl, než by měly. Ne, že by se ten telefon zasekával, ale prostě jsem cítil takovej ten zlomek vteřiny navíc, který mě dost iritoval. Nejznatelnější to tady bylo u fotoaparátu, kde docela dost dlouho trvalo, než jste se přepli z jednoho fotorežimu na druhej. Nemyslím si, že by to byla chyba hardwareu, sice je tady slabší 8-jádro Snapdragon 730D a 6GB operační paměti, ale i tak je to dost velký výkon na to, aby tady ty, řekněme, mikrolady vůbec nebyly. Upřímně, takhle mezi náma, na to, že to je telefon za zhruba 15 000 korun, tak jsem čekal, že tady bude třeba Snapdragon 855 a 8GB operační paměti. Což se právě ironicky nachází u proverze tady tohoto telefonu. Bohužel to tady ale není a vy tak máte k dispozici pouze lehce nadprůměrný výkon. Třeba takový CODčka si tady zahrajete na střední detaily, což u podobného telefonu docela zamrzí. To znamená, jaké je teda tady vůbec závěr? Vyplatí se vám pořídit si v uvozovkách nejnovější pečku od Xiaomi, která se může pyšnit 108-megapixelovým fotoaparátem? Já bych osobně řekl, že ne. Za tu cenu totiž můžete mít OnePlus 7T, což je kolem a kolem daleko lepší telefon, který sice nemá takovou výdrž, ale za to má 90Hz displej, skvělý fotky a opravdu vysoký výkon. Osobně bych si Xiaomi Note 10 momentálně asi nepořídil, protože v současné době mi ten telefon přijde jako taková beta verze, jako předzvěst toho, na co se můžeme v budoucnu těšit. Každopádně to je pro dnešek všechno, díky, že jste se dokoukali až sem. Pokud se vám recenze líbila, tak dejte like, klikněte na zvoneček a taky nás odebírejte. A uvidíme se příště. Čus!